Výborně, Domi, pojď. Pojď, Domčo. Dobrý, v klidu. Tak, a teď pojď. Jo, teď to rozbal. Pojď. Pojď, Domčo, pojď. Pojď, Domčo, hlubotaj, pojď. Pojď. Jo, no, výborně. Pojďme. Super. Pojď. Výborně. To je ono, po cestě. A pojď, mákni. Bavou. Pojďme, to je ono. Pojď, jedu. Zaber. Pojďme. Výborně. Pojď, máš to, výborně. To je ono. A pojďme. Výborně, jsi tady a pojďme. Super. Pojď, Domi. Výborně, nadechni se, to je ono. A pojď, nezdržuj se s tím. Pojďme, idem, výborně, pojďme. Pojďme, nohy rozhyb, pojď. Pojď, dýchej. Máš ho. Pojď. Klidu. Pojď. Počkne ho. To je ono, výborně, super. Bezva, parádní. To je ono. A pojď. Pojďme. Pojď, Domče. Je tam, dobrý, pojď. A ty už šlapal, pojď, Domčo. Pojď.